připravíme si teda dekorace a já mám teda většinu z Nanu Nana, protože obchod Nanu Nana je úplně nejlepší, co se týče všech dekorací a doplňků. Samozřejmě nejdříve odstraníme dekorace, které se nám už tam úplně nehodějí, jsou spojené spíše s létem, jarem a prostě takovýma těma teplejšíma měsícema. Takže pryč s nima. Nejdřív si teda vezmu tady tu skleněnou vázu a do ní si nasypu barevné kamínky, aby to vypadalo trošku jako ozvášněně a ne tak moc hole. A všechno promíchám. Do vázy si dám tyhle krásné barevné listy. Dále k tomu zkouším přidávat i různé větvičky, přidávám, než se mi to konečně líbí, takže obměn je tam hodně. Myslím, že ty šišky tam vypadají fakt krásně. Tady už je konečná verze. Tenhle řetěz já prostě miluju a nejradši bych ho dala úplně do všech koutů bytu, ale to by asi nešlo. Ale vypadá to prostě nádherně, no uznejte sami. Přidám kytku a pro podzimnější vzhled doplním šiškama. Na podtácek z IKEA zase nasypu ty kamínky. Přidáme našeho Ferdinanda. A taky jeho malýho brášku. A důležitá aromalampa. Dál jsem si našla krásný obrázek s podzimním motivem na Pinterestu, který jsem si teda vytiskla a dala do rámečku. No a zase ty listy. I v obýváku jsem se zbavila těch letních věcí, takže přijď s nima. Svícínek opět ozdobím kamínkama. V jednoduchosti je prostě krása. Pomocí téhle větvičky ozdobím tu smutnou kytku vlevo. A už i ona má podzimní kvátek. Ani tady nesmí chybět aromalampa a tuhle mám teda od nás z papírnictví. No a svíčky musí být zkrátka všude. A listy taky! No a k televizi dáme co? No přece zase naše listy, ty prostě nesmí nikdy chybět a mně se to prostě strašně líbí. Je to takový útulný a spolu s těma světýlkama to dodalo fakt takovou útulnou, krásnou atmosféru. Na konferenční stolek dám tenhle kus prostírání, který se mi tam prostě strašně líbí, hodí se to tam a taky je to takový podzimní. Já prostě dám kytku a ještě ozdobím šiškama. I na jídelní stůl dodáme trošku toho podzimna.
a malý vínáček. A máme hotovo.